Ahoj, děti, podíváme se na stranu 47, početní operace bez závorek a se závorkami. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček, co vidím. Vidím znázornění násobení a vidím tady i znázornění násobení závorek. A také, jak to nelze počítat. Pojďme se podívat na video, zde to bude ještě podrobněji. Tak, čím začneme? Znázorněním 1. Druhá, třetí skupina tři ovály jsou stejné a v každé je jeden, dva, tři, čtyři, pět červených koleček. Takže třikrát pět rovná se patnáct. Tři skupiny po pěti. Tady vidím opět tři skupiny, ale už tam nejsou pouze červená kolečka, ale zelené kolečko s červenými. Takže co? Jo, takhle, já tu jednu skupinu dám do závorky a v té závorce budu mít počet zelených plus počet červených. To dává dohromady těch pět, takže třikrát ta stejná skupina, závorka 1 plus 4 rovná se 5, Čili to má přednost výpočet závorky. Takže třikrát vypočtená závorka. 3 pět 5 rovná se 15. Nelze počítat. Jak nelze počítat tento příklad? Jo, tak, že tam nenapíšeme závorku. Čili jak tam není závorka, muselo by mít násobení přednost 3 krát 1 rovná se 3, plus. 4 rovná se 7, a tady není 7 koleček. Ani náhodou, takže pozor. Tento příklad patří k jinému znázornění. Tady je důležité, že ta skupina musí být v závorce. krát ta skupina, třikrát závorka. Podíváme se ještě, ano, ještě na jedno. Takže opět, tři skupiny a po kolika. Není tam už jedna barva, ale dvě barvy, takže tam něco sčítám sčítám dvě zelené plus tři červená kolečka, to je pět, opět třikrát vypočítaná závorka, třikrát pět rovná se patnáct. A teď nelze počítat, čili bez závorky násobení má přednost, 6 plus 3 rovná se 9, čili úplně jiný výsledek, úplně příklad k jinému znázornění. Budeme si tohleto pamatovat? No já si myslím, že ano, protože to vyzkoušíme hned na prvním cvičení. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které příklady jsou vypočítané správně a označte je křížkem. Tak, vidím tady příklad, ale je zde i znázornění. Tak se na, ten, na to znázornění podíváme. Čtyřikrát, ano. Jednou, dvakrát, třikrát. Čtyřikrát závorka, čtyři skupiny a v té závorce dvě červená plus jedno zelené kolečko. Tak, a teďka to vypočítáme. Čili závorka má přednost: 2 plus 1 rovná se 3, 4x3 rovná se 12. Tady je správný výsledek. Podíváme se sem, jaké je zde znázornění. Třikrát, takže třikrát jednou dvakrát, třikrát a v každé té skupině je stejný příklad. Čtyři kolečka, z nich jedno je škrtnuté. 4 1. Takže znova. Záborka má přednost. 4 1 rovná se 3, takže 3 3 rovná se 9 nebo 11. No samozřejmě 9. Rozumíme, takže tady to dokážete udělat sami. No a podíváme se ještě tady, protože tady je to trošku těžší, je to tady bez znázornění, takže my musíme zrovna počítat. Máme tady násobení a závorku. Co má přednost? Vždycky má přednost závorka. 4 minus 3 rovná se 1, a teď to dopočítáme. 3 krát 1 rovná se 3. Vybírám 3. Ještě jeden příklad. 6 krát závorka 7 plus 2, to je 9. 6 krát 9 rovná se... Ano, 54. Tak, to byly ukázky. Podíváme se, jestli jsme počítali dobře. Ten zbytek zvládnete sami. Takže co si budete pamatovat? Že když máme závorku v příkladu, tak ji musíme počítat vždycky nejdřív a potom dopočítáváme další početní operace. Tak se do toho půjde.